Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí hosté, tímto zahajuji ustavující zasedání zastupitelstva města Bílovce, které je první ve funkční období roku 2018-2022. Chtěl bych přivítat pana tajemníka městského úřadu, pana inženýra Jiřího Hodice. Zápis z dnešního zasedání provede jako obvykle paní Jarmila Kremerová. Zvukový záznam z jednání provede pan Miroslav Kadula. Přítomné jsou taky vedoucí odboru městských úřadů a organizační složek města, či jejich zástupci, velitel městské policie a ředitelky příspěvkových organizací. Chtěl bych také přivítat velitele obvodního oddělení policie České republiky, pana bakaláře nadporučíka Jaroslava Švábíka. Přítomné upozorní, že dnesní ustavující zasedání zastupitelstva města Bílovce bude jako obvykle přenášeno v přímém přenosu přes webové rozhraní. Za technickou stránku zodpovídá pan Jiří Velký. Z technických důvodů také prosím, aby všichni zastupitelé, popřípadě hovořící, ve svých vystoupeních omezili sdělování údajů podléhajících zákonu na ochranu osobních údajů číslo 101/2000 sbírky. Ustavující zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 91 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích, to je tak, aby se konalo do 15 dnů ode dne uplynutí lhůty pro podání návrhu soudu na neplatnost voleb nebo hlasování. Tato lhůta uplynula dne 19. října 2018, žádný návrh týkající se města Bílovce nebyl podán. S ohledem na zákonné lhůty a termín zveřejnění výsledků voleb státní volební komisí se může ustavující zasedání konat mezi 27.10.2018 a 5. listopadem 2018. Informace o konání ustavujícího zasedání byla podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona o obcích zveřejněna na úřední desce Městského úřadu Bílovec od 23. října 2018 do 1. listopadu 2018. Nyní bych vás rád seznámil se zvolenými členy zastupitelstva města tak, jak byli zvoleni ve volbách a s počty získaných mandátů dle jednotlivých stran. Bílovecka 15 získala 6 mandátů, Bílovecké spolky 2 mandáty, Sdružení nezávislých kandidátů získalo 2 mandáty a po jednom mandátu získaly strany ČSSD, ANO 2011, KDU-ČSL, KSČM a ODS. Nyní bych přečetl seznam členů zastupitelstva města v abecedním pořadí. Zbyněk Bajnár, Bílovecka 15, Mudr Hana Burjánová, KDU-ČSL, magistra Renata Fialová, ČSSD, pan Jakub Herman, Bílovecka 15, inženýr Antonín Ilík, ODS, Květoslav Klepáček, ANO 2011, Petr Klimek, Bílovecka 15, inženýrka Silva Kováčiková, Sdružení nezávislých, pan Miroslav Kratochvíl, Sdružení nezávislých, magistr Michal Krchňák, Bílovecka 15, magistr Ivo Melecký, Bílovecka 15, magistra Renata Mikulášova, Bílovecka 15, magistr Pavel Mrva, Bílovecké spolky, Petr Nastálek, KSČM a magistr Norbert Nosek, místní spolky. Dle plezenční listiny konstatuji, že je přítomno 7 členů zastupitelstva města, omluveno z dnešního jednání je 8 členů zastupitelstva města, proto zastupitelstvo není usnášení schopné. Omluveni jsou Zbyněk Bajnár bez udání důvodu, Renata Fialová bez udání důvodu, Jakub Herman bez udání důvodu, Antonín Ilík bez udání důvodu, Petr Klimek zahraniční dovolená, Michal Krchňák bez udání důvodu, Ivo Melecký bez udání důvodu, Renata Mikulášová bez udání důvodu. Dle paragrafu 92 odstavec 3 zákona o obcích, který uvádí, že zastupitelstvo obce je schopno se usnášet, je-li přitom nadpoloviční většina všech jeho členů, to je v našem případě 8 zastupitelů, a dále je v zákoně uvedeno, že jestliže při zahájení jednání zastupitelstva obce nebo v jeho průběhu není přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva obce, ukončí předsedající zasedání zastupitelstva obce a do 15 dnů se koná jeho náhradní zasedání. Jednací řád zastupitelstva města Bílovce říká v článku 2 bodu 6, cituji, nesejde-li se dostatečný počet členů zastupitelstva města do jedné hodiny,
po době určené pro začátek jednání ukončí starosta zasedání a do 15 dnů svolá jeho náhradní zasedání. Z tohoto důvodu musím konstatovat, že k zápisu z 30. zasedání zastupitelstva města Bílovce, které se konalo 18. září 2018, nebyly vzneseny připomínky a ověřateli zápisu z dnešního zasedání určují paní doktorku Burianovou a paní Silvu Kováčikovou. Momentálně máme, vážení přítomní, 15.06, takže tímto vyhlašuji hodinovou přestávku, ale ještě dříve, než se rozejdeme, to znamená, já si nedovolím neudělat aspoň krátký komentář, že je mi velice líto, že musíte být svědky, já si dovolím tohleto slovo, jestli si ho můžu dovolit, této šaškárny a ukázky arogance moci, a protože tak, jak zákon říká, zastupitel získává svůj mandát, který je nepřenosný a měl by ho vykonávat ku prospěchu všech občanů, tak v tomto případě je to názorná ukázka toho, že pouze jeden jediný omluvený z konkrétního důvodu není důvodem k tomu, aby dnešní zasedání zastupitelstva nemohlo být usnášení schopné a aby se nemohlo jednat aspoň o konkrétním, po případě omezeném programu. Z tohoto titulu mě velice mrzí, že musíme mařit, že zastupitelé, kteří nebyli ochotní respektovat svolaný termín, zákonný svolaný termín, tak si neváží vašeho času k tomu, aby byli ochotní vlastně přijít a vykonávat svůj mandát tak, jak byli určeni svými voliči ku prospěchu našeho města. Já nevím, jestli to chtěl okomentovat ještě někdo. Bych si dovolila ještě jenom pár slov. V zastupitelstvu jsem už po osmé. Možná, že to je jedna z mála momentů, kdy můžu poděkovat našim občanům, kteří nám dali opakovaně hlas a vyjádřili svoji podporu. Velice si toho vážím a velice si vážím toho mandátu, který mi vlastně město poskytlo. Z toho důvodu naprosto nemohu pochopit, jak nově zvolení členové zastupitelstva prostě a jednoduše nepřijmou. Zákon o obcích, což je vlastně naše Bible, nás zastupitelů v paragrafu 83, hovoří, člen zastupitelstva obce je povinen zúčastňovat se zasedání zastupitelstva obce, hájit zájmy občanů obce a jednat a vystupovat tak, aby nebyla ohrožena vážnost jeho funkce. Dále paragraf 69 stejného zákona říká, že člen zastupitelstva obce vykonává svůj mandát osobně a není přitom vázán žádnými příkazy. To znamená žádnými příkazy, ani své politické strany, ani svojí kandidátkou. Jsme tady všichni se svým vědomím a svědomím a je jen na nás, jak využijeme své znalosti a zkušenosti pro práci pro město Bílovec. Volby vyhrála Bílovecká patnáctka a má ve svém motu Tvoříme budoucnost Bílovce společně. Domnívám se, že jim nic nebránilo, těm, kteří jsou v Bílovci, a nesporně jsou, protože jsme je přes den viděli v ulicích, nic jim nebránilo v tom, aby přišli, a když už nebyli v tom počtu, aby mohli prohlasovat starostu, místostarostu a členy rady, stačilo se zdržovat, ale nevyjadřovali by takto nevkusným způsobem svoji, a pan starosta řekl, aroganci, aby řekla, že to je přímo demonstrace moci. Já si myslím, že takhle si společnou budoucnost Bílovce určitě nepředstavujeme, protože jsme byli neustále, jsme tady de facto vlastně ještě staronové vedení, protože ještě pořád budeme do doby, dokud neproběhne zasedání zastupitelstva, kde bude zvolen nový starosta, místostarosta, nová rada, tak stále jsme ještě ve funkcích, tak jsme byli opakovaně celé 4 roky velice tvrdě kritizováni, jak arrogantně nakládáme s našimi občany a s našimi kolegy. Já si myslím, že každý občan si to vyhodnotil sám a asi sám se svým svědomím doma má jasno, kde ta arogance je a kde není. Takže
je mi to velice líto, ale považovala jsem to opravdu za potřebné tady toto vysvětlit. Chci zároveň vysvětlit, aby tady nedocházelo k dezinterpretaci, že je to zase podraz pana starosty, že svolal v době, kdy nemohou být všichni ustavující zasedání. Znovu zopakuji pro ty, kteří tomu nerozuměli, existuje zákonná lhůta. V této zákonné lhůtě jsme se nevyhýbali tomu, aby jsme vyšli vstříc druhé straně, která dneska nepřišla. Jenomže žádný z termínů v této zákonné lhůtě jim nebyl dostatečně vhodný, takže Bílovec je informován lépe než my všichni a všichni ostatní, kteří nepřišli, že zasedání zastupitelstva další bude 12. a nebude to v 15 hodin, ale bude to ve 13 hodin, aniž tak stanovil pan starosta, který to ze zákona má za svoji povinnost. Takže jenom tím chci zdůraznit, co se tady v Bílovci děje a věřte mi, že kdyby se nebyla odhodlána, že v podstatě ještě dám své zkušenosti a v podstatě všechno, co jsem se naučila tady ve městě Bílovci pro toto město, tak by pro mě bylo opravdu nejlepší, kdyby jsem zbalila tady všechny ty věci a poděkovala vám za důvěru a odešla. Protože takhle si práci opravdu nepředstavuju. Pane starosto, děkuji za slovo. Tak, nevím, jestli ještě někdo z kolegů chce reagovat, pokud ne. Paní Řezničková, prosím. Já bych ráda přečetla vyjádření Bílovecké patnáctky. Děkuju vám moc za vaši pozornost. Vážení kolegové, občané města Bílovce, obracíme se na vás s vysvětlením našeho postoje k ustavujícímu zasedání zastupitelstva města Bílovce, které bylo svoláno na 1.11.2018. V tento den jsou někteří řádně zvolení zastupitelé časově vytíženi a nemohou se tohoto důležitého ustavujícího zastupitelstva zúčastnit. Tuto skutečnost jsme oznámili současnému starostovi města a potvrdili i při osobním jednání se zástupci bíloveckých spolků dne 22.10.2018. Na této schůzce došlo se starostou panem Pavlem Mrvou k dohodě na náhradním termínu ustavujícího zastupitelstva, které by se mělo konat v pondělí 12.11.2018 ve 13 hodin. Jsme přesvědčeni, že jsme tímto hledali společnou cestu, jak zajistit účast všech nově zvolených zastupitelů. Stejný postoj vyjádřili i zástupci ČSSD a ODS. Oznamujeme tímto zvoleným zastupitelům z ostatních politických stran a uskupení, že se na ustavující zastupitelstvo dne 1.11.2018 nemůžeme dostavit. S pozdravem zastupitelé Bílovecké patnáctky Zbyněk Bajnár, Renata Mikulašová, Ivo Melecký a Michal Krchňák. Děkuju vám moc. Tak, já si dovedu jenom krátce okomentovat to, co jsem řekl, nebo to, co bylo řečeno paní místostarostkou, tak platí. Já ostře se ohrazuji vůči tvrzení, že termín 12.11. byl dohodnut se mnou. To není pravda. Byli jsme účastni na tomto jednání zhruba 15-minutovém, kde jsem apeloval, že by mělo proběhnout jednání v zákonné lhůtě. Byl pouze je pouze jediný omluvený, a to je pan Klimek, který je na zahraničí dovolené, a ostatním zastupitelé neudali ani jeden důvod, proč dneska nepřijdou. Za co řekla paní místostarostka, je to jejich zákonná povinnost. To znamená, když v Bílovci se momentálně pohybuje minimálně 3 zástupci Bílovecké patnáctky, tak těžko jsou časově vytížení. Takže tento argument asi padá. Nic nebránilo tomu přijít těm, kteří časově vytížení nejsou. Skutečně je velice netradiční a jsme v České republice ojedinělí, aby docházelo k takovému vstřícnému kroku ze strany odstupujícího vedení.
kdy se diskutuje termín svolání ustavujícího zasedání zastupitelstva. Technicky to není možné, nedokážu to představit třeba v Praze, nedokážu se to představit v Ostravě, ani v Moravskoslezském kraji, ani na jiných obcích, protože to prostě možné není. Zákon je zákon a ten se musí respektovat a zastupitelé, kteří jsou zvoleni a vědí, v kterém termínu bude ustavující zasedání zastupitelstva a ten termín je přesně daný zákonem, tak si v tomto čase musí udělat volno. Je to jejich povinnost. Takže argument, že nepřijde někdo, protože jiný nemůže, je zcela scestný. Příklad z nedalekých Albrechtic, Velkých Albrechtic, kde ustavující zasedání zastupitelstva včera proběhlo, chyběli dva zastupitelé z důvodu nemoci, nebylo zvoleno vedení, byl zvolený pouze místostarosta a zastupitelstvo proběhlo řádně a včas v termínu. Takže tento argument a toto vysvětlení Bílovecké patnáctky je sice hezké, nicméně neopírá se na skutečné reálie a je to opět to, co jsme zvyklí za celé 4 roky, je to celá řada fabulací a zkreslených informací. Protože dokonce ani původní termín 12. listopadu nebyl původní, probíhala celá řada diskuzí, pan tajemník může určitě potvrdit, jak probíhala, protože ani okamžitě navrhnutý termín 12. listopadu, který byl nejbližší možný po návratu pana Klimka z dovolené 10., tak nebyl akceptován, byl odmítnut. A teprve na základě a upozornění Bílovecké patnáctky na jednání z 22., kdy jsem řekl, že 13. listopadu, kdy byl tento termín akceptovaný v první fázi Bíloveckou patnáctkou, že jediný vhodný a možný, tak probíhá současně jednání zástupců Moravskoslezského kraje, kde se bude hlasovat o budoucnosti Bílovecké nemocnice, na kterého se musí účastnit paní doktorka Buriánová, tak teprve 15 minut, když jsem tuto informaci sdělil, tak za 15 minut bylo možné akceptovat i termín 12. listopadu. Akceptoval jsem termín 12. listopadu ve 13 hodin. Je to přesně doporučení Bílovecké patnáctky. To znamená, pokud občané se budou pozastovat, proč ve 13 hodin, je to doporučení Bílovecké patnáctky. Je to i doložitelné e-mailovou korespondenci. Pan Nosek byl účasten toho jednání, když tak mě opraví, jestli to je, jestli si vymýšlím nebo ne. Takže je to můj osobní pocit. Myslím si, že tento začátek volebního období je velice nešťastný, protože je velice divné, že 8 zastupitelů z 15 v jeden den nemohou. Už jenom tento holý fakt svědčí o tom, že asi je něco divného. Takže já si na svém názoru trvám, ostře se vyhrazuji vůči tomu, že tento termín 12. listopadu byl na základě dohody, bylo to na základě diktátu, dovolím si říci. Takže nebyla to záležitost dohody. Paní doktorka Buriánová. Já jsem teda dneska k tomu nechtěla mluvit, protože myslím si, že je to ukázka opravdu velmi nedemokratická, ale chci říct to, že tím, že dneska ustavující zastupitelstvo mělo proběhnout podle zákona a bylo jaksi neakceptováno, musí jaksi být žádáno ministerstvo vnitra o náhradní termín. To znamená, že to není jenom věc, že my jsme si dohodli nějakého 12. listopadu. Prostě toto je věc porušení zákona a o jakousi nápravu jsme museli opravdu žádat ministerstvo vnitra. Takže Romano, jako nezlob se na mě, ale toto, co tady předvádíš, jako myslím si, že to zcela zbytečné, protože ses k tomu zrovna ty propůjčil. Děkuji. Já myslím, že uvidíme, opravdu ten náhradní termín byl uveřejněn i ve zpravodaji, protože já jsem do poslední chvíle věřil a škoda, že paní Řezničková nepřečetla e-mail, který šel dneska ráno ve 4, nebo tuším, že o 4:30, který jsem po přečtení toho zdůvodnění, myslím, že i kolegové vedoucí odboru, já jsem cítil povinnost vám poslat mé osobní stanovisko k tomuto vyjádření. Myslím si, že to je docela výstižné a opravdu je mi líto, že jste účastní této frašky. Nemožná tragédie. Určitě ne, já už jsem chtěl pomalinku, ať nám běží ten čas na tu hodinu. Ano, no, na hodinu ne, já myslím, že do hodiny od začátku, to znamená, nebudeme déle zájemce zdržovat. Já jenom poslední poznámku, podívejte se,
Nic jiného nám nezbývá, jestli se nám zákony líbí nebo nelíbí, než je respektovat. A jestliže někdo začíná tím, že zákony nerespektuje nebo že je nechce respektovat, tak je to pro mě velice vážný signál, nejenom pro naše město, ale velice vážný signál pro celou republiku. Já vím, že tady nejsou žádné sankce, nic se nikomu nestane, ale pro mě je to určitý signál, že jsou určité předpisy. Týkalo se to nakonec i nešťastného začátku našeho roku vyhlašování, nevyhlašování konkurzu. To jsou v podstatě zákonné postupy, kde není možné, aby jsme demonstrovali odpor tím, že budeme dělat bojkoty a budeme prostě dělat obstrukce. A takhle vůbec se nedá ani pracovat v zastupitelstvu města. Já se omlouvám, ale musela jsem to říct, pane starostu. Děkuji za slovo. Možná matador našeho zastupitelstva, pan Nastále, který vystřídal ještě většího matadora, pana Římana, jestli mi historicky, jestli si pamatuje, že by některé neustavující, ale vůbec zasedání zastupitelstva města nebylo usnášení schopné z důvodu nepřítomnosti zastupitelů. Já jsem pátral v historii a nedopátral jsem. Já to, děkuji za slovo, já nebudu tady k tomu vyjadřovat nějaké své stanovisko. Od roku 1976, kdy jsem vstoupil do komunální politiky, si nepamatuju takovou tu situaci. Tak, takže všechno jednou poprvé, doufám, že naposled. Takže vážené dámy, vážení pánové, pokud už teda nechce nikdo vystoupit, tak máme 15.21, takže to máme 39 minut. Já bych poprosil všechny vedoucí odboru, popřípadě ředitelky příspěvkových organizací, nebo ředitele, ale v tomto případě tady nejsou žádní ředitelé příspěvkových organizací, jestli by šli na chvilku do, ať nesedíte tady v sále, ale do porta včetně jejich zastupitelů, kteří teda si dneska našli ten čas a chtějí reprezentovat mandát. A přesně v 16 hodin bychom se potkali třeba nějaký zastupitel, který momentálně najde ten čas, takže doběhne a budeme usnášení schopní. Vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové, 16. hodina odbyla, žádný zázrak se nestal, takže tím pádem si dovolím ukončit zasedání ustavujícího zastupitelstva města Bílovce 1.11.2018. Tak jak jsem již řekl, náhradní termín, který byl zveřejněn a bohužel bude uplatněn, tak proběhne ustavující zasedání zastupitelstva města Bílovce 12.11.2018 a to ve 13 hodin opět ve velkém sále Kulturního domu města Bílovce. Takže já vám děkuji za vaši účast. Ještě jednou se omlouvám za to, že jste byli svědky toho, čeho jste byli svědky, a pevně věřím, že příští pondělí, to je 12.11., že proběhne vše tak, jak má být. Takže děkuji vám, přeji vám pěkný večer a za týden. Naschledanou nebo naviděnou.